Velká, velká úleva už. Tak nějak jsem se to nepřipouštěl, ale určitě to ze mě spadlo a jsem rád, že to tam takhle spadlo a teď už doufám, že budu dávat těch golů víc. Celkově v tom zápase bylo hodně šancí na góly z přesilovek, jich bylo celkem 7. Nějak to nevycházelo, tak jak vy byste to zhodnotil? No, myslím si, že to musíme trošku zjednodušit, ale šance tam byly, jenom prostě tam to štěstíčko nebylo, ale myslím si, že jsme to nesehrali špatně. Nahrávali jsme si to celkem slušně v tom útočném pásmu, takže si myslím, že jako máme na čem pracovat, ale taky to nebylo úplně hrozné. Celkově jak ten vstup do sezóny zatím hodnotíte? Tak určitě jsme chtěli bodu více, no, bohužel jsme ty dva zápasy ztratili to vedení v té třetí třetině, ale prostě jedem dál a je to jenom začátek a můžeme se jenom zlepšovat. Nemáte už obavy z těch závěrů zápasů, protože ty předtím jste tam ztratili a dneska nebýt toho oslabení asi Litvinova? Myslím, že tam byla tam nějaká určitá křeč už potom, když ztratíte dva zápasy, tak na to asi trošku myslíte, ale jsme strašně rádi, že jsme to dneska zvládli a myslím si, že teď už to bude pryč a budeme odehrávat ty koncovky zápasu úplně v pohodě. Takže potřebovali jste takový zápas? Já si myslím, že jo, jako myslím, že jsme to potřebovali a kluci se zvednou a pojedeme dál. Nejenom vy, ale i Kofman dal první gol v extralize, takže udělilo to, tuším, že 76, no 67 vteřin. Jo, je super. Byly důležité ty dva goly. No určitě si myslím, že to je položilo a potom jsme mohli dát trošku ve větším klidu. A je super, že Kofa dal taky první gól a hlavně o těch kluků mladých, když dají gól a žádný dostanou, tak to je jako strašné plus pro nás, takže klobouk dolů před něma, jak hrajou. Jste před sezónou říkal, že ligu neznáte, že nevíte, co od ní čekat, tak už jste se rozkoukal dneškem? Jo, já myslím, že jo, jako takové, je to zase jiné, než kde jsem hrál všude, ale prostě je to ve velmi vysokém tempu a jsou tady kvalitní hráči, kteří mají odehrané několik stovek zápasů prostě profesionálních a nejsou to žádní nazdarci, takže vůbec to není jednoduché, takže prostě snažím se makat a uvidíme, jak to půjde dál. Takže se vám líbí? Jo, určitě se mi líbí, ještě líbí se mi náš styl, prostě, který hrajeme a zatím jsem spokojený. Hrajete tři zápasy v rychlém sledu, tak to vám asi sedí jako hráčům, že jo? Jo, no tak jako ten trénink je taky v začátku sezóny důležitý, aby se to sehrálo, ale myslím, že v těch zápasech taky můžeme něco vyzkoušet, ale jako je to náročné ten program teďka, ale musíme se s tím prostě vypořádat a makat dále a já si myslím, že teďka se od té výhry odrazíme a přijdou další body. První gól, Matěj, bude nějaký příspěvek do klubové poklady, nějaká svačinka? Jo, tak, určitě, mě tam pokladní mi ještě zkasíruje, takže ten už se podle mě na to strašně těší, až mu to budu dávat. Zhrál v Americe, v Rusku, ve Švédsku, byl tam takový zvyk stejný, nebo to je jenom tak česká specialita? No, co si tak vzpomínám, tak většinou bylo všude něco se dělalo, buď ta svačinka, nebo prostě byl nějaký rituál, takže všude něco bylo.